Násobení číslem 10, strana 13, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Jak zní od, e, slovní úloha? Radka má 3 misky. Do každé misky by ráda dala 10 třešní. Kolik třešní potřebuje? Počet misek začínáme vyplňovat zápis. 1, 2, 3 a tady to taky píšou. Třešní v jedné misce. Do každé misky by dala deset třešní. No tak to teda bude. Je, tak zvládnu to. Deset do každý. Tak jedem na to. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. První miska, druhá. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. 6, 7, 8, 9, 10. Druhá miska. Třetí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak kdo vydržel sledovat až do teďka, tak toho obdivuju. Neže já jsem to narovnal. Tak příklad. Tři misky po deseti rovná se 10. 20, 33 x 10 rovná se 30. Cože jsem to počítal? Kolik třešní potřebuje kdo? Radka. Radka potřebuje 30 třešní. Radka. Velké písmeno na začátku jména a věty. K potřebuje pot tře je potřebuje třicet třešní. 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 Něměká souhláska N-I. Něké tře -š ní Konec věty tečka. Kolik třešní potřebuje Radka? Potřebuje třicet třešní zapsáno, znázorněno, tak to mi dalo, tak se dejte do toho, ale teda těch 30 třešní nakreslit nebo tam znázornit, to je fuška.